tady Lego Builder u dalšího videa a dneska vás tu vítám u dalšího mého videa, což je trojkolka, zase to 42035. Omlouvám se, jsem si to vymyslel sám, trochu jsem se inspiroval jedním, ale nevím jak to je. Takže doufám, že se vám video bude hodně líbit. Doufám, že mě nebudete hejtovat za to, že jsem copyright. Omlouvám se, že jsem to trochu skopíroval, to mi nešlo jako moc jako jinak tak, ale jako to vozítko, naše třetí kolo, to jsem si vymyslel sám a já se vám budu loučit a čau, díky za zhlédnutí videa, já se s tebou loučím, a ahoj.